filmu, tenkrát na západě, skladba se jmenuje Muž s harmonikou. A mimochodem tahle píseň je i na našem novém CD, kde vám nezahrajeme víc písniček, které najdete na tomhle CDčku. A velmi dobrá zpráva je, že ho tady máme s sebou. Takže kdyby zbylo i na vás, tak můžete přijít a naším cílem je dnes prodat všechno, co tu máme. A doufáme, že je to i vaším cílem. Že máme tady dvě jenom, jo? Dvě leží tady, jo, před tebou. A dvě jsou v krabičce. Tak doufáme, že splníme dnešní pěknost.
krásný solo na elektrickou kytaru. A samozřejmě kapela.